Kristiane, dneska jste si připsal první ligový gól a byla to nádherná rána. Hádám, že tohle se bude překonávat asi hodně těžko. Jo, to asi určitě, ale já jsem, jsem rád, že jsem dostal šanci a že jsem se mohl takhle jako odměnit týmu, že, že vlastně tyhle mi to tam krásně přichystal a, a, pak už to prostě bylo buď a nebo. No a takhle jako trefil jsem to naštěstí hezky. Důležitá byla ta přihrávka, ale důležitý byl také pohyb Jusufa. Vy jste si na něj křiknul, aby ten míš připustil? Uh, tak my už takovýhle akce jako trénujeme při tréninku a když to prostě ten první nemá úplně ideálně přichystaný, tak, tak ten vlastně Jusuf ví, že, že já za ním jsem připravený a, a prostě rozumíme si. Dnes jste podali sebevědomý výkon, který vyústil v tři body. Potvrdili jste si, že jdete správnou cestou, i když to občas výsledkově není ono? Jo, tak stoprocentně, tak jako teďka, teďka byly vlastně dva těžké zápasy s Ostravou Sláví, dneska jsme věděli, že, že, už musíme nebo chceme, chceme bodovat a, a chceme hlavně vyhrát a, a zatím si půjdeme každý zápas, protože, protože kvalitní tým tady je a, a doufejme, že, že budeme vyhrávat co nejčastěji. Vy prožíváte, řekněme, první ligovou sezónu, kdy jste důležitým členem týmu a je to takové zadosti učinění pro vás po těch hostováních, potom, tom, kdy byla kvůli COVIDu zrušena sezóna, že vlastně sklízíte plody své práce? Tak 100%, já jsem jako vždycky v fotbalu dával 100% a, a, a teďka jako dneska první ligový gol, tak jsem rád, že, že to je taková odměna za tu práci, co to do toho dávám. Děkuji, Christiane, se daří. Jo, děkuji.